Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v aréně. V politické diskuzi tady u nás na Barrandově. Já vám představím dnešní hosty. Martin Kupka, ministr dopravy. Dobrý večer, pane Kupka. Dobrý večer. Pan doktor Jiří Pospíšil, představitel TOP 09. Dobrý večer. Dobrý večer. A Patrik Nachel, představitel hnutí ANO. Vy jste europoslanec, vy jste poslanec. Tak toto je. Ano, dobrý večer. Pane ministře, mě to bylo takový, já jsem vždycky říkal, místo předseda strany, náměstek středočeské hejtmanky a celou řadu funkcí a teď jste prostě ministr. Jak se vám žije jako ministr? Je to soustředěnější pozornost, protože opravdu už nejsem ani starosta Líbeznic, nejsem už ani zastupitelem Středočeského kraje, a tím pádem ani radním. A ona, ta ministerská práce, opravdu vyžaduje plné soustředění a je to jízda. To konec konců na dopravě. Na dopravě, no tak jste tam měsíc, to už je slušný. Životnost ministrů dopravy nebývá příliš vysoká. Většina ministrů, kromě pana Ťoka, se tam udržela jako v řádu měsíců, tak měsíc už je docela dlouhá doba. A pane ministře, já nevím, být ministrem dopravy je takový těžký. Jo. Všichni chtějí všeho víc. Má se postavit víc dálnic, víc železnic, má to být lepší, má se vybrat víc peněz na mýtu, má se více stavět, má se více podporovat regionální doprava, krajské silnice, obecní a tak dále. Má se dělat všeho víc. Potíž je, když se má dělat všeho víc, tak to stojí více peněz. Jsme v rozpočtovém provizoriu, nezdá se, že bychom se z něj příliš vybabrali rychle. A přesto vy jako ministr musíte říkat, že se ta situace zlepší. Vy tomu jako věříte? No, my jsme jednak museli už podniknout první rozumné, ale nepopulární kroky, protože 75% slevu při tom zadlužení nebylo možné udržet, ale řekli jsme zároveň, že chceme podporovat veřejnou dopravu a že chceme zaměřit tu podporu na ty, kteří to nejvíc potřebují, takže jsme snížili tu slevu z 75 na 50, ale rozšířili jsme například tu slevu také pro invalidy třetího stupně, kteří o to dlouho usilovali, a to je přesně ta skupina, která tu podporu potřebuje. Já jsem jako oklikou tlačil, jak to bude teda s rozpočtem, kam se to jako blíží, protože až bude státní rozpočet na rok 2022, tak vy jako ministr dopravy budete vědět, co můžete investovat, co se zahájí, co se bude jako dělat. Teď to tak jako nevíte, že teď jedete z podstaty, dá se říct. Udržujete provoz, nové stavby zahajovat nemůžete, výběrová řízení dělat nebudete, takhle to je. Ty, které běží, tak ty samozřejmě pokračují, pokud můžou, pokud to umožní povětrnostní podmínky, ale ty zahájení dalších staveb chystáme samozřejmě na další měsíce a platí, že ta vláda v oblasti investic šetřit nechce a nebude, protože to jsou peníze, které samozřejmě budou pomáhat dalšímu nakopnutí ekonomiky, budou pomáhat samozřejmě také tomu, aby perspektivně mohla česká ekonomika se rozvíjet. A to je ta první téma. Pane Nachere, víte, mně přijde, že se Andrej Babiš teď střel trochu do nohy. Jo? Já vám řeknu v čem. Týká se to státního rozpočtu. Dlouhodobě se tak nějak tušilo, že ty příjmy státního rozpočtu jsou podseknutý. O tom se jakoby hovořilo, že to je jako podseknutý, že ty odhady příjmu státního rozpočtu jsou nižší než realita a že to ministryně financí věděla, věděl to i Andrej Babiš, a bylo to proto, že ty výdaje podseknutý nejsou. Jinými slovy, plánoval se větší schodek, třeba za rok 2021 500 miliard, aby ta realita pak byla jakoby lepší a mohlo se říct, no vidíte, mohli jsme utratit 500 miliard navíc nad příjmy a utratili jsme jenom 420. Teď je to stejný. Tak nějak se tušilo, že ty příjmy na rok 2022 jsou podseknutý, což ministr financí Stanjura teď přiznal. No. Řekl, že příjmy budou o 60 miliard vyšší. Současně říkal, že nepoužije na snížení toho schodku, že je použije právě na to zvýšení výdajů související s energiemi a podobně. A váš předseda se do něj pustil, že z 60 miliard, který se tam objevili, navíc občané nic nedostanou. To mi logiku nedává. No takhle, já bych řekl... To se střel do vlastní nohy. Protože to nejdřív podsek a pak říkal, když na to na ně vyplavalo, tak říkal ne a on vám z toho má něco dát. Ne, no, ne. Rozumíte, já bych takhle podsekl. Já vám nabídnu jiný úhel pohledu. Vemte si, kdyby to bylo opačně. Jo? Když by ta předchozí vláda, a týká se to každé vlády, naopak nafoukl ty příjmy. To znamená, že by jako vizuálně řekl, že ty schodky jsou menší, protože jsme takový borci, tolik vybereme daní. Tak se do nás novináři, ale pak by výsledek experti, by byl horší, než se očekával. Takhle je to opačně. Ne, já vím, ale odborníci, experti, ekonomové, novináři by se pak do nás pustili, že uměle snižujeme
ten moment schvalování rozpočtu, no. Vždycky schválení, že uměle snižujeme to číslo tím, že nafoukáváme ty příjmy. Jinými slovy, potom dostat vynadáno za pravej opak, mně přijde jakoby nefér, právě z tohle důvodu, že to je vlastně proti nám, že my vlastně jakoby máme realistický typ. Já tomu vůbec nerozumím. Já vám to řeknu. No. Máme realistický příjmy, který vypadají teďka, že jsou podseklí. No. Ale proč by je člověk jako dobrovolně podsekával, aby potom mohl říct, že je dobrý, že líp hospodaří. Aha, takže já v té chvíli získám špatný PR vysokým rozpočtem a opozice do mě půjde, abych já za 4 měsíce pochopil, že to je lepší. Jenom mě vysvětlete, kde se tam teda vzalo těch 60 miliard. To může být taky dané zaprvé tím, jak se rozjede ta ekonomika, nikdo neví, co s tím udělá ten COVID. No, já vím, inflace, co se stane u inflace, že se vybírá víc daní. Takovýhle sumě, aby jsme to věděli už v lednu. Jako, jako v listopadu. Víte co, vy mě znáte, já jsem schopen jako správný rebel občas kritizovat i do vnitřních řád, jo. Ale zrovna tohleto bych ocenil, a předpokládám, že to udělá i koalice, vlastně bývalá opozice, že jsme nenafoukávali ty příjmy uměle tak, aby jsme se byli v prsa v době schvalování, podívejte se, ten schodek zase není tak hrozný. Ne, já se snažím dopátrat reality toho státního rozpočtu, protože už se to teď musí nějak dát dohromady. Už se tam měsíc, Petr Fiala říkal, že všichni ministři se musí rozkoukat na těch ministerstvech, říci, kde se bude šetřit, aby teda ten výsledek byl jako lepší. A mezi tím se tam našlo 60 miliard. Říkám to správně. Tak to je dobře, ne? To je předpoklad toho, o kolik by se mělo opravdu z daní vybrat víc peněz. To jsou prostředky, které nebývá obvykle hned zapojit do toho rozpočtu. To, co my jsme vyčítali, když říkala předchozí vláda, že musí zvyšovat ten schodek kvůli covidu, upozorňovali jsme na to, že významný nárůst toho schodku se vůbec covidu netýkal. A já vám řeknu, co mě rozlobilo teď v souvislosti s těmi kroky předchozí vlády, ale pak už se budeme dívat do budoucnosti, tak na ty zmíněné slevy na dopravu. V plánu rozpočtu bylo 2,54 miliardy korun na těch 75%. Jenže v loňském roce, a to už věděli, když kreslili ten rozpočet, stát zaplatil 3,8 miliardy korun. Jasně. Takže ani na tu slevu, kterou schválila ta předchozí vláda v té velkorysé výši, nebyly finanční prostředky a ani je neplánovali. A pane doktore Pospíšil, já vím, že jste o toho trochu dál, ale přeci jenom. Vnější pozorovatel. Jste zkušený politik, bývalý ministr, vysoký pražský politik, sice jste europoslanec, ale tohle to jsou takové základní věci, které vy určitě jako víte. Pokud mi nebudete chtít odpovědět, tak mi odpovědět nechcete. Na mě to působí relativně jednoduše. Vláda v tuto chvíli nebo řekla, že chce snížit schodek státního rozpočtu o 80 miliard. Já jsem tady vyjadřoval určitý pochybnosti o tom, že se podaří uškrtat 80 miliard takhle rychle. Nenapadlo mě jak. Vyhazováním lidí nebo propouštěním lidí to krátko vede naopak ke zvýšení výdajů související s odstupným a podobně. Nenapadlo mě jak. Mezitím se tam našlo 60 miliard korun podseknutých příjmů. A já říkám, to není jako náhoda. Jo, to prostě bylo podseknutý. Ale minister Stanjura řekl, že těch 60 miliard nepoužije na snížení toho schodku. Že pořád... Že, nebo na vyrovnání toho škrtání, že pořád platí požadavek, závazek proškrtat 80 miliard korun. A mně to prostě nejde dohromady. To já jsem ocenil, to jako vnější pozor, to oceňuji, že by bylo jednoduché, kdyby pan ministr udělal zase účetní operaci a řekl, mých 80 miliard, které chci proškrtat, snížím o 60 miliard a ti 20 miliard už tam najdu jednoduše. Ne, to, že minister, to tak dotiž dopadne, jo, to si minister, myslím, tam to tlačím, jo, takhle to dopadne. Jo. To, že pan minister se dál šetřit a že úkol pro ministry šetřit zbytečné výdaje u nabobtnalého státu po vládě Andreje Babiše zůstává, to je čestné a to oceňuji. A podle mého názoru není správné ani... jak si podsekávat příjmy, ani vytvářet hráci uměle to. Minister má informovat čestně a pravdivě o reálné situaci té země, vlastně ministra financí pak o, řekněme, situaci veřejných rozpočtů. Takže tady já oceňuji, že konečně máme vládu, která nám aspoň říká nám občanům, na čem jsme. Ale... To je důležitá informace. A teď mi, pane ministře, jenom vysvětlete jednu věc. Nedostanete slovo, určitě vám to. Já se nechci pustit těch 60 miliard, který se tam našli. Ty samý úředníci ministerstva financí, který v listopadu stanovili příjmy, aby v lednu, o 6 týdnů později, zjistili, že jsou o 60 miliard korun vyšší. To jsou ty samý úředníci. Nikdo mě nemůže říct, že tam nebylo politické zadání, protože ta hra s těmi příjmy je...
Je podle mě jako podvod, jo? Pokud podseknu úmyslně příjmy a z parlamentu si vyžádám vyšší schodek státního rozpočtu, nechám si ho schválit, tak si získám umělý polštář, se kterým si můžu dělat de facto, co chci. Což pro mě bylo potvrzení jako špatného vedení ministerstva financí. Jo? A to, že vy říkáte, stejně proškrtáme 80 miliard korun, to zase nevěřím já vám. Teď nevím. Teď jsem úplně nezávislý, protože nadávám každým. Dvě věci. Jednak. Ten, kdo jako zkušený rozpočtář dává dohromady ten výhled, by se měl strefit co nejlíp, jak do příjmů, tak do výdajů. To platí. U těch měst, které dlouhodobě hospodaří dobře, tak si právě dávají záležet na tom, aby ani ty výdaje zbytečně nepodsekly, protože to pak vytváří samozřejmě celou řadu jako neurčitých věcí a nevíte, na co vlastně vsázet, tak aby opravdu dobře na konci roku to město nebo ten kraj vyšly. Co se týče té naší snahy, no můžete nás kritizovat za to, že máme poctivou snahu ušetřit zbytečné výdaje, ale nemyslím... Víte, co se říká na konzervatoři? Snaha nestačí, musí to být slyšet. Teda operního zpěvu, jo? Tak ono jako snahu bude... máte, ale nevím, kde to chcete škrtnout, těch 80 miliard. A ono to bude vidět. Mě to samozřejmě netěší, protože to znamená odvést spoustu práce, dívat se potom, kde by teoreticky pro ten kritický rok letošní bylo možné ušetřit finance právě v tom provozu, a jednoduché to nebude, ale je to povinnost té vlády, protože v okamžiku, kdy dáme ven signál, prostě schodek bude tak astronomický, tak to znamená jediné. Taky dáváme, úplně házíme za hlavu snahu brzdit tu inflaci, která ovlivňuje všechny. A tady platí, a to je třeba argument, který já pokládám za důležitý, že opravdu ten střídmý hospodární pohled na výdaje státu může ve výsledku i lidem, občanům, ušetřit peníze z jejich peněženek. Protože když se roztočí ta spirála, inflační spirála, tak ten dopad bude daleko závažnější. Takže tady ty úspory jsou na místě. A já si troufnu tvrdit, že vás potěšíme, protože ty úspory budou opravdu viditelné a nebude to jenom 20 miliard. Jo, zatím jsem to viděl jenom u vás, když se škrtly teda ty slevy na jízdním, což jako politicky pro vás asi není úplně jako nejlepší. Teď asi nejste úplně nejpopulárnější ministr dopravy mezi seniory a mladými lidmi. To jste jakoby udělal, ale nikdy jsem zatím nic jiného moc neviděl. A pane Nachere, helejte, obvinil jsem vaši ministrině z toho, že jako podrazila poslaneckou sněmovnu podseknutýma výdajema. A obvinil jsem vládu z toho, že nedokáže škrtnout 80 miliard. Tak jsem obvinil úplně všechny. No, ano, byste se se dostal do dobré pozice, ale já bych na to reagoval. Já si dneska myslel, že to bylo ve vstřícném duchu, protože jsem tady pana ministra dopravy, jeden ze tří ministrů, které jsem ocenil, pochválil ve svém projevu při vyslovení důvěry vládě, aby to nebyla taková ta destruktivní kritika, že všichni ty ministři jsou nekompetentní a tak. Ale já musím reagovat na to, co říkal Jiří Pospíšil, že je rád, že ta nová vláda proškrtá to, co nabobtnalo za Andreje Babiše. Tak jako ono, to je taková ta floskule jakoby volebního typu do kampaně. Jo. Tak zaprvé bych chtěl vědět teda kde, v čem, kromě těch slev, a ani ty slevy vlastně nejsou proškrtnutý tak, jak se říkalo před volbama, že to není úplný ten škrt, tak jak se slibovalo. Ono pak, když člověk totiž přejde z opozice do vlády, tak na něj... Asi dvě miliardy korun šetřil pan ministr Kupka. Ale, že ono škrtat jen tak není zas tak úplně snadný. Zatím, ale furt se bavíme o jednotkách... Zatím se škrtla valorizace platů, což je zhruba 5 miliard, a pan ministr Kupka škrtl zhruba 2 miliardy. A bavíme se tady o jednotkách miliard. Ne o tom, co se říkalo mezi 60 miliardama, což byl Rakušan, a 120 miliardama, což byl Zbyněk Stanjura, tehdy ještě neministr. A já čekám na to škrtání, na to propouštění, protože zatím na principu reálný, by se chtěli reální kroky. Na reálných kroků, a bude to trapný, že už to v tomhle pořadu říkám po třetí, zatím tato vláda přijímá úředníky. Ne, že propuští. Přijímá. Ale takhle, no, takže můžete být v klidu, pane Nachere, tohle říká v podstatě každý představitel hnutí, ano, už několik měsíců. Takže je to pravda, když máte někde... Je to teprve po třetí, ale já to třeba slyším už po 17. Dobře, ale ode mě po třetí. Ale já mám informace aktuální, že na úřadu vlády už je to plus 90, ne plus 74, údajně plus 90. Ale nezlobte za mě, zase
úlohou opozice je dávat zrcadlo. Jak říkám, když bude něco, co bude... Já jsem se slyšel, že tam jako spousta teda zaměstnankyně otešla na mateřskou. A oni, že jsou v seznamu, akorát už tam nejsou, protože jsou na mateřský. No, pro mě jsou důležitý ty čísla. A ty čísla jsou plus. Dobře. Jakkoliv teda, takže Jiří Pospíšil chválí teorii, že se bude no, ale škrtat. Ministři jsou tam fakt jako měsíc, jo. Praxi. Ale to já nic neříkám. Ale za ten měsíc se přijali jakoby úředníci, který, a já tomu jako politicky rozumím, protože tahle ta koalice, a to není primárně tady proti ministru dopravy, ale tahle ta koalice je přece sestavená z 5 koaličních stran. O tom to je. Znamená, že těch 5 tam prostě musí být v nějakém poměru. Náměstci, ministři a podobně. To říkám všude, ale to platí, já jsem v tomhle konzistentní. Tam jde pak o tu symbolickou rovinu, že vy to chcete všechno proškrtat, ale na té úrovni tý řídící, tam si místo 15 necháte 18 ministrů, abyste měli ministra pro legislativu, který je z pirátské strany, kterýho stejně ta vláda potom neposlouchá. Jo? Pane doktore, dobře. Ale pane ten doktore, symbol má velkou hodnotu. Pane doktore Pospíšil, a teď by mě zajímalo, jo? Vy jste byl ministrem spravedlnosti, jo? No. Já jsem seděl na ministerstvu školství. Všichni víme, že na ministerstvech... Seděli jsme tam spolu ve stejné dobu. Je spousta nesmyslu. Jo? Ministerstvo školství z nějakého důvodu vlastnilo hotel v Celetní ulici v Praze. Já nevím, z jakého důvodu vlastnilo ministerstvo školství hotel v centru Prahy, netuším. Ministerstvo vnitra zase provozuje třeba cukrárnu a takovýchhle věcí je na ministerstvech jako desítky a stovky. A žádná vláda zatím nikdy neměla odvahu říct, vážné ministerstvo školství, ten hotel tady nebude. Ten se prodá, tady se udělá dražba, prostě tady nebude. A ten hotel má taky spoustu zaměstnanců a podobně. Ale to je přesně o té politické odvaze, jo. No, tak se ptám, rozdíl mezi námi je, že tady pan kolega nevěří, že ta vláda to udělá, já v to věřím a věřím, vycházím z toho, byl jsem ve vládě, kdy ministr financí Miroslav Kalousek proškrtal desítky miliard korun. My jsme to už jednou zvládli, bolelo to. A například proto, že se prodával zbytný majetek. Pamatuju si zbytný majetek ministerstva spravedlnosti a areály, které nebyly nikdy využívané, se prodali. To znamená, je to o odvaze, o ochotě, jestli proškrtáš zbytečná tabulková místa, která jsou prázdná a peníze se rozdělí pak na odměny, jestli prodáš zbytný majetek, tohle všechno lze. A kdyby si poškodil nebo nějakým způsobem zasáhl do životní úrovně občanů. A teď je na panu ministrovi. A tyhle rozhodnutí jste připraveni jako dělat? Já vám dám třeba další příklad z ministerstva školství. Promiňte, já jsem tam seděl a teď jsem koukal na seznam nemovitostí, kdy Česká školní inspekce vlastnila desítky ministerstv nemovitostí po celé zemi. A já jsem říkal, proč to vlastní desítky nemovitostí? A oni říkají, hejte, pane městku, kdybychom prodávali ty baráky, tak ty peníze z toho dostane ministerstvo financí. Ještě tady budeme pod tlakem, co se kde jako zařídilo. Když to necháme bejt, stejně z toho nic mít nebudeme. Když to necháme bejt, tak nebudeme mít žádný problémy a poběží to, jak to běží desítky let, tak to nechte bejt. Takhle to bylo. To já vnímám jako úkol. Je-li ten majetek zbytný, tak je dobře ho nabídnout, aby sloužil a aby zbytečně stát nevynakládal finanční prostředky za to, že tam se o to musí starat, že to musí udržovat, když to nikdo nevyužívá. A úkol státu je v tomto směru se starat opravdu o to, co je nezbytně třeba. A peníze, které by utržil například za prodej toho zbytného majetku, který opravdu nepotřebuje a potřebovat nebude. Ministerstvo vnitra má cukrárnu. Aby je investoval do zdravotnictví, aby je investoval do infrastruktury. Já tady ještě navážu na jednu věc, protože na to prostě musím reagovat. Ta předchozí vláda prokazatelně zvýšila ty výdaje na spotřebu řádově o stovky miliard korun. Ta křivka takhle rostla. Na investice bohužel stoupala mnohem méně. A tohle vyvážit, zajistit to, abychom dál dokázali garantovat peníze do investice, protože to jsou peníze, které ve výsledku pomáhají dalšímu růstu a všem lidem. Tak vy se v téhle situaci odvažujete tady té vládě, která nastupuje, teda nastavovat to zrcadlo a říkat, jak to děláme špatně. No my jsme vám zatím ukázali, že bohužel musíme se dostat i z pastí, které nám ta předchozí vláda nastražila, jako změné jízdné. A teď musíme udělat to, že navíc neuděláme chyby z historie, že ty škrty budou opravdu rozumné, nedotknou se investic, že bude schopen ten stát fungovat, že dáme lidem i naději, a ta je důležitá po tom období covidu, že ta země opravdu může růst. A můžu být teď nepříjemný? Budu nepříjemný na pana Kupku hned. Ne, jenom rychlou reakci, já třeba bude příjemnější, ale fakta. Za té minulé vlády, jak vy říkáte, k tomu nárůstu mandatorních výdajů,
tak tam celá řada těch výdajů byla ta, s kterými vy přece souhlasíte, máte to v programu, a to je zvýšení platů učitelů obecně ve školství, bezpečnostních složek, zvýšení platů ve zdravotnictví celý ty dny, teďka o čem se bavíme, je o té první linii. Vy byste byli proti tomu? Teď přece to, že má být učitel mít 130% průměrného platu, mám pocit, že jsem viděl i u vás někde v programu, jestli ne teď, tak v minulosti. A na druhé straně, poslední věta, se podařili škrtnout daně, dokonce v jednom případě jsme to dělali, ve dvou dokonce, společně, za 505 miliard korun se snížily daně. Ale pane Nechere, to je jako demagogie, jo? Není. To, co říkáte, to je jako... Já se s váma nechci hádat jako železný v České televizi, jo? Já na vás nemám ani připravený papíry, jo? Ale to je jako trochu demagogie, jo? Protože přeci nikdo nemůže nesouhlasit s přidáním, nikdo rozumný, peněz učitelům, protože je pravda. A souhlasit nebo nesouhlasit? Souhlasím s přidáním peněz učitelům, protože je pravda, že když se ministrem financí stal Andrej Babiš, tak průměrný plat v regionálním školství byl 24 tisíc korun. To se opravdu dramaticky zlepšilo. Problém je ta cena, za kterou se to udělalo. Jak cena? Cena. Minus 420 miliard jenom za loňský rok. Ale zrušení daně za 500 miliard korun, snížení daně pro fyzické osoby o 7% bodů, zrušení daně z převodu nemovitostí, daně z nabytí nemovité věci, mimochodem, kterou ODS vždycky říkala, že to navrhovala v opozici čtyřikrát. Teď jste ve vládě a už jsou tam dva nárůsty, by to nejsou daně, přímo jako nemenuje se to daně, ale je to u dálniční známky, je to koncesionářské poplatky. Já jenom říkám, že když je člověk ve vládě, tak má nějakou větší zodpovědnost, když je v opozici, tak má revolučnější návrhy. A mně jde o to, aby člověk byl konzistentní v té politice, ať už je v opozici nebo v koalici. Je správně přidávat učitelům potíše v tom, že to pořád musí být v rámci toho, na co máme prostředky. Ano, ale přidávalo se v tom veřejném sektoru, můžeme se hádat, jestli hodně nebo málo. Zároveň se škrtaly daně, to je přece kombinace, která je neuvěřitelná. Já bych rozuměl té výčitce. A ten půl miliardy schodek je v pořádku teda, to je dobře. Půl miliardy? No 420 teda. 420. To je jako dobře. Jsem řekl za normálních okolností, ne, to jsem říkal i tady v tom pořadu, ale v kontextu covidu, v kontextu těle všech věcí, my jsme stále šestá nejméně zadlužená země, ale jsme největší masochisti v Evropě, kde země, které jsou zadlužení mnohem víc, tak to neřeší, ale my tady v tom bratrovražedném souboji koalice opozice si tohle furt vyčítáme. Jenom připomenu, že když ANO vstoupilo do vlády, tak byla Česká republika sedmá nejméně zadlužená. Teď je šestá, takže jsme na tom líp. Že nejpodstatnější je právě to tempo zadlužování, které se roztočilo. A to, kam bychom dospěli tímhle tempem, to bych nechtěl vidět. A to, co jste řekl, to je hrozně jednoduchá retorika. To já bych uměl taky, kdyby na to přišlo. Ale to, co je před námi, a to vlastně může být společný úkol i pro opozici, po tom období covidu ukázat, že jsme schopni začít snižovat zadlužení, vést tu ekonomiku nahoru, přibrzdit inflační spirálu a všechny tyhle věci dát dohromady. A k tomu my nutně potřebujeme jedinou věc, na kterou teda obávám se, jste opravdu nemysleli. A to je zastavit ty dramatické schodky, které prostě přispívají k tomu, že se té zemi daří hůř, že se lidem daří hůř. To je jako pravda. Obecní konstatování... Pobavil, jestli růst těch platů a to roztočilo tu inflaci. Spolu roztočilo, jo, to je jako zřetelný, to pumpování peněz do ekonomiky. Ne, tak ta inflace je po celém světě a teď, nerostou tam takhle ty platy, jo, to no jenom, abychom si... Tak počkejte, tak teď inflace. Ale vy jste chtěl být na pana ministra nepříjemné, nepříjemné, jo, ta inflace, jo, já mám takový dotaz, jo. Víte, teď bylo oznámeno, že ministerstvem financí, že inflace bude teď 8,5%. Česká národní banka říká, že cenovému nárůstu může dojít až 10%. Což je výrazný rozdíl. Statistický úřad nám řekl, že loni to bylo v průměru 3,8, tuším, což bylo zhruba dvojnásobek toho, co se očekávalo. Teď očekáváme nárůst na 8,5. V těchto měsících, v celoročním průměru možná víc. Akorát mě pořád vrtá hlavou, to teda ty protiinflační opatření nefungujou? Proč nám takhle skokově narůstá inflace, když současně se zvedají úrokové sazby? Budeme spořit ve státním rozpočtu, znamená ten schodek se bude zmenšovat a přesto nám takhle dramaticky narůstá inflace. Tak já tomu nerozumím. Tak buď dělám protiinflační opatření a ta inflace se stabilizuje či klesá, anebo je dělám a ona mi jde proti tomu naproti. Co se děje teď? Což může taky znamenat, že ty protiinflační opatření prostě jednoduše nefungují. A skutečně ta inflace byla dovezená víceméně ze zahraničí. Mimochodem, to je to, co říká Andrej Babiš. Jestli teď tohle téma. Jednak
bohužel všechny tyhle ty procesy v ekonomice mají svoji setrvačnost. To tak bohužel je. To, že ty důvody inflace spočívají i mimo Českou republiku, to nerozporujeme. Záleží ale na tom, jak se k tomu chová česká vláda. Jestli se snaží to brzdit svým odpovědným hospodařením a snižováním schodků, anebo jestli dělá pravý opak. Na tom záleží. A kroky České národní banky hodnotíte teď ve světle těchto čísel, jo? Protože ty úrokové sazby vyletěly nahoru. Lidem opravdu se zvedly splátky potek, podnikům se zvedly úrokové sazby. A to zdražení teprve teď totiž na lidi dopadá, jo? Třeba potraviny za loňský rok zdraženy vůbec nebyly. Tam bylo 0,8 podle statistického úřadu. To v podstatě nic neznamená. Ten nárůst cen energií se teď bude probíhat do věcí, do kterých lidi si kupovat musí, což je potravina, což jsou energie. Lidi to teď ucítí. Tam bude ta setrvačnost. Já přiznám se, nejsem bankéř. Já jsem přečetl několik analýz, které říkají, že obecně platí, že jako protiinflační krok funguje zvýšení úrokových sazeb. Já nejsem schopen tady vyřknout soud o tom, jak se to projeví a jak to bude vypadat. Bylo by to asi jako snadné, ale já nechci dělat takový soud. Ale vláda prostě na to má mít názor, že tomu tolik ne? Jste ekonomický minister, jeden z nejvýznamnějších. Já na to soudím, že v tomhle případě je nezbytně nutné té České národní bance v tomto důvěřovat a sledovat, jestli se to opravdu projeví. Ono se to nemůže nutně projevit hned. Takhle se zázraky v oblasti ekonomiky nedějí. Ale když by to už v polovině a na konci letošního roku nemělo žádný efekt, tak určitě je na místě zhodnotit, jestli to opravdu byl krok mimo, a nebo jestli tady do toho vstupují ještě další. Pane doktore, to je ta základní otázka. Co když ty protiinflační opatření prostě nefungují? Co když se to prostě ukáže, že to je vlastně zbytečný? Mimochodem i v České národní bance je jako opozice. Pan docent Dědek a Aleš Michl je taková jako opozice v té sedmičlenné radě České národní banky, kdy říkají, tohle to nebude fungovat. A pak to zdražování hypoték, zdražování úvěrů podniků, posilování korun bylo trochu jako zbytečný. Je třeba říct, že ta debata, která probíhá jak v samotné ČNB, tak v ekonomické obci, vede k jedné věci, kterou já z toho čtu jako laik, zdůrazňuji, že v zásadě ČNB nemá moc jiných možností. Jo. To, co zkrátka je realita. No, postupuje protiinflačně Česká národní banka i vláda tlakem na ty výdaje. Ale to má ze zákona udělat. Jo. To, jestli to, jak došlo k zdražení úvěru, zda ta míra skoku byla přiměřená, příliš vysoká. To už je druhá věc. To se ukáže, bohužel, jak říká pan ministr, s určitým odstupem. Ale nemůže Česká národní banka, která je tady o to, aby hlídala měnu a udělala takovýto krok v případě nárůstu. Akorát na ty domácnosti. Tvrdit, máme tady různé ekonomické teorie. Necháme to být, jo. Je to státní orgán. Akorát ta tíha, musí nějak postupovat. Já nechci být jejich advokátem a nemůžu si představit, že by tady došlo k nárůstu inflace na 2 až 2,5 násobek. By řekla, hele, necháme to Ne, to není přímá kritika České národní banky. Jo. Já jsem chtěl jenom upozornit na to, že na domácnosti v tuto chvíli ceny dopadají. V tuto chvíli dochází ke zdražování potravin, zatímco loni to ještě nebylo viditelné. Dochází ke zdražování energií, už se tomu nedá vyhnout. Jo, když jsme loni hovořili o tom, že se zdražují stavební materiál nebo automobily a podobně, tak celá řada domácností, které koruny počítají, tak takovou spotřebu odložila. No, ten plán nakoupit nového auta, prostě tak ještě to starý si necháme. A teď už se tomu nikdo vyhnout nemůže. Ve spojení se zdražením hypotéka, tak to pro ty domácnosti teď je jako těžký. To takhle máte to pravdu. Myslím. Já si myslím, že jenom jednu větu, jako vnější pozorovatel. Jo. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že na inflaci vedle, řekněme, české reality má velký dopad i mezinárodní ekonomická situace, stav po pandemii, cena energií v Evropě, ve světě, tak bohužel, i když naše v vozovkách malá Česká národní banka udělá asi správné rozhodnutí podle zákona, musí ho učinit, tak ta setrvačnost bude dlouhá a asi neuvidíme ty výsledky okamžitě. To je asi realita, jo. To pozorní odborníci. Hned pan ministr poznám a potom hned. Ptáte se na to vlastně, jak postupovat co nejrozumněji. Vlastně je možný si představit stát jako funkční rodinu. Ta taky v okamžiku, kdy se dostaví taková složitá situace, tak se snaží přemýšlet, kde by ušetřila. Já si uvědomuji, že na domácnosti teď doléhají zvýšené ceny energií. Jak má vystupovat ten správný hospodář v roli státu? Co má podnikat? Má podniknout to, co mu přísluší. Snažit se ušetřit tam, kde je to na místě a postupovat rozumně. Zároveň neopakovat tu chybu, že by se
například zabrzdili investice. Zároveň je důležité, aby i lidé, kteří budou dál nakupovat, pevně v to věřím, že se mnoho věcí vrátí zpátky k normálu po tom, co odezní omikronová vlna, takže ta společnost bude žít tím, že se bude dívat dál a bude to mít pozitivní vliv i na fungování ekonomiky. Tohle je důležité zachovat. A když o tom přemýšlíme fakt v duchu té rodiny, co bude dělat, tak ty všechny kroky, které jsme podnikli, přesně odpovídají tomu, co by dělal dobrý hospodář. A samozřejmě, že ani ten dobrý hospodář ve všech ohledech nemůže být populární. Prostě nemůže v tu chvíli řešit to, že bude rozhazovat plnými hrstmi peníze, když je nemá. Musí v tomto směru opravdu se zaměřit tam, kde ta pomoc je na místě, kde jí musí poskytnout, třeba v případě pomoci právě pro domácnosti, tam, kde dramaticky narostly energie a domácnosti na to nemají, tak tam těm, kteří to potřebují, pomoc. Ale pomoc adresně. A to je krok, který ta vláda se snaží podnikat, adresovat tu pomoc, nerozptýlit ji mezi všechny, tak jako třeba to byly některé ty pomoci v podobě helikoptérového rozhazování peněz. Tak, pane Nachere, tak to téma inflace, účinnosti těch protiinflačních opatření je na místě. Já jsem k tomu poměrně rezervovaný. Na druhou stranu musíte uznat, že pan ministr třeba to měl opravdu těžké. Jo? Na jednu stranu na lidi teď od 1. ledna opravdu dopadá, na ty, kteří, já tomu říkám, socioekonomicky slabší. Prostě lidi, kteří počítají koruny, dopadá to zdražování a do té doby přesně těmto lidem zrušit slevu na jízdné je prostě velmi obtížné. Proto jsem docela chápal, že ta sleva na jízdné byla zmírněna nebo zmenšena jenom o čtvrtinu. Já jsem taky kvitoval, že abych tady pana ministra trochu bránil. Já taky tady na něj nebudu útočit, já budu vysvětlat tu inflaci. Ale taky jsem to kvitoval, že nakonec to snížení té slevy bylo menší než to, co se řeklo před volbama, ale ne, ta inflace, on to už řekl Jiří Pospíšil, ta vláda k tomu postupně samozřejmě doputuje, že přizná, že z drtivé většiny byla dovezena, to tak prostě je, a je potřeba se podívat na čísla, jak se vyvíjí množství peněz ve společnosti. A ta inflace, taková ta klasická, jak ji známe, jak se to jako rozjede, je to, když ti lidé začnou utrácet, že mají víc peněz, začnou utrácet, začne se zdražovat zboží, tak ten tlak na to zvyšovat mzdy a pak už se to rozjede. Ale to tady nenastalo, protože když se podíváte na množství úložek v bankách, tak my jsme někdy loni, nevím, překonali 3 biliony, to je 3 tisíce miliard, dneska jsme na 3,2, když se podíváte na úložky krajů, to je asi 70 miliard, obcí, měst, to je přes 300 miliard, to nikdy neměli. To znamená, že tady těch víc peněz, které jdou kraje, obce, domácnosti, tak oni ukládají, mají to v bance, to není jako, že by to začali jako utrácet. To znamená, že oni nerozjíždějí tu inflaci, ta jednoznačně, neříkám, že úplně celá, ale je jednoznačně dovezená a pozor, má určitou setrvačnost, to znamená, že ten skutečný skok se podle mě projeví. To říká váš šéf, že ty protiinflační kroky jsou k ničemu a že nebudou mít žádný efekt. Je pravda, a já jsem tomu šel trochu naproti, že ty čísla odhadu ty inflace vypadají, že to moc jako nefunguje. Pan ministr říkal, no počkáme do půl roku ten doběh, protože pokud to skutečně ten vývoj bude takový, že to do půl roku, dejme, což už je třeba 8-9 měsíců od zavedení třeba těch vyšších úrokových sazeb, nebude mít doběh, tak to vypadá, že ta účinnost není taková, jak se předpokládalo. No tak, to má jako logiku. Ale ono to přece vidíte právě na těch úložkách. V případě, že by to takhle platilo, tak je to přece tak, že zvýšením úrokové sazby se nejenom zdraží úvěry, což je nepříjemné, ale zvýší se i úrokové sazby na těch spořících produktech. To má lidé místo, aby utráceli, to dávají do banky. No jo, ale když už před tím samotným zvýšením České národní banky byl rekordní množství úložek lidí v bankách, tak v zásadě tohleto ty lidi už jakoby nepřiměje. Je tam teda pozitivní efekt, je, že česká koruna výrazně posiluje, což mzdy jako nejrychleji za poslední 10 let přibližuje německým, což je zase docela dobrý. Snižuje se ta dovezená inflace tím, že se posiluje koruna, což se může třeba dít i prodejem výnosů z devizových rezerv. Tam těch opatření je mnohem víc. To říkal váš šéf, že by měli prodat eura ve velkým. Dobře. Výnosy z devizových rezerv. Ještě jedna poznámka. Prostě bohužel platí, že zázračná řešení v životě moc nefungují. Že prostě nezbývá, tak se ukazuje. A to tady nikdo ale neříká.
No, občas jsme slyšeli populistické sliby, že bude všechno a tak dále. A k tomu se nechci vracet. A to konkrétně, podstatné to mě konkrétně těch přece slibů byla taková hromada. A myslím si, že teď se je opravdu důležité. Platy, se platy, se budou škrtat daně, škrtaly se daně. A potom tady byly slevy například, které nebylo možné utáhnout, ani vláda s tím nepočítala ve svém rozpočtu. Tak to je druhá strana mince. Tak, ale můžu vám na ty slevy odpovědět? Ono tady, to má... Počkejte, ale... Ne, ono to má... Já se vám neskákal do řeči. Ne, pane Nachere, já fakt nechci být ten železný v těch událostech komentářích, ale teď bych vám musel okřiknout a to se mi nechce, aby jo, ale já musím pak zase nebyl populární na internetu, že okřiku zase chudáka pana Nachera, ale kdybyste nechal pana ministra domluvit a já vám hned dám slovo, slibuju. Oni jsou v oba dva v dvě hlavy větší já a ještě jsou dva občan, na mě. Já jsem v klidu, jako jo, takže je to. Jsou dva a já jsem sám. Na těch židlích ta vejška nehraje takovou roli, to je jedna důležitá poznámka. Za druhé, myslím, že vás tady nikdo do kouta netlačí a že debata, kterou vedeme, dává i vám dost velký prostor na to, abyste řekl, co si myslíte. A já jsem chtěl opravdu jenom tu důležitou poznámku, že prostě nejde věřit snadným a zázračným receptům. Prostě před námi je jako složitý úkol, je důležité, aby v tomto směru i veřejnost třeba naslouchala debatě, která tady plyne, kdy ukazujeme, že například tady je setrvačnost těch opatření, že není možné očekávat hned, že se ty pozitivní změny projeví. Ta vláda je mimochodem nějaký měsíc ve své funkci a už se od nás očekává, že napravíme celý ne, svět. To je jako máte to na mimořádně těžké, protože vlády mývaly takzvaně těch 100 dnů hájení, aby se zorientovaly, aby dali nějaký, a vy jste tam jako ani ne 30 nebo 32 dnů jste tam a už by se u vás chtělo, abyste všechno napravili. A můžu ještě jedno téma, pane ministře, možná mi začal pan doktora Pospíšil, abych chtěl využít, že jste tady. A víte, Češi jsou jako naštvaně, nemají rádi elektromobily. Jo, to je jako jednoduché. Jo, elektromobily jsou fuj, oni se u nás moc nedělají, my jsme pyšní na svoje automobilky a na naší Škodovku si sát jako nedáme. A elektromobily jsou ještě víc fuj, protože potřebují elektriku a elektriku budeme vyrábět v obrovských jaderných elektrárnách, které nám tady vyrobí Rusové a bylo by teda nejlepší, kdyby jsme používali spalovací motory a měli obrovskou ruskou jedenou elektrárnu. Když to takhle jako přeženu, to je hlas, který se ozývá čím dál tím jako otázka je, jestli se těm elektromobilům dá bránit a co jenom po povrchu dělat s tou energetikou. To je totiž větší politikum a lidi to hrozně zajímá. Já jsem tím až překvapen, jak se řeší jaderné elektrárny mezi lidma. Já se přiznám, že jaderné energetice moc nerozumím, jenom se mi to zdá strašně drahý, ale dobře, tak elektromobily, jaderné elektrárny. V oboj dvoji je o elektřině, i když ta spojka není úplně blízká. Jo. No tak ne, tak je třeba říci, že tady nějaká vize Evropské unie, která byla přijata i premiérem Babišem, to si ho řekněme otevřeně, Česká republika příliš neprotestovala, ve chvíli se přijímal Green Deal a teď je otázka, jak bude konkrétně naplněna. A já si myslím, že tahle vláda i v rámci předsednictví má ještě šanci, aby se určité parametry posunuli, změnili, ale ta vize, že bychom v Evropě odstoupili od Green Dealu a že by se celá Evropa posunula někam jinam, ať se nám to líbí nebo ne, teď popisuju realitu, tak jako tady úplně není. Jo. To znamená, lze určitě tam s některými věcmi ještě posunout, lze to ještě určitým způsobem jaksi upřesnit, protože ty konkrétní právní předpisy přijat ještě úplně nebyly, ale že by dneska bylo možné otočit to kormidlo a tvrdit, zastavujeme tady politiku Green Dealu, odkláníme se od elektromobility a vracíme se k dieselovým motorům, to asi možné není. Je třeba, aby to udělalo citlivě, aby to nezasáhlo do životní úrovně lidí, aby to nezrujnovalo evropský průmysl, včetně automobilek, které paradoxně dneska to připravené jsou. Já spíš se bojím o životní úroveň lidí, aby najednou ta změna nevedla k tomu, že lidé nebudou moci mít automobil a automobil se stane něco čím luxusním, čím mimořádným. Ano, a o tom je třeba to bude výsada bohatých, což to je velmi špatně. Kdo by to mělo jít, tak je to naprosto nepřijatelné. Elektromobilita. Říkal to ve dvou větách, to se dá popsat ten problém. Jasně, máme málo času, to je velmi po povrchu. Je to strašná zkratkovitost. Já vím, to se bohužel nedá nic dělat, to je prostě teď jenom na politické úrovni. Hned. Víte, a mě pořád vrtá hlavou ty stavby těch jaderných elektráren. Jo. Já nechci se jako rýpat do vašeho rezortu, jo, ale stavět jadernou elektrárnu za 400 miliard v zemi, kde oprava silnice z Prahy do Brna trvala 12 let, mi přijde jako trochu odvážný. Jo. No, a pak váš názor na ty elektromobily. Tak první věc, my se tomu
tomu opravdu nevyhneme. Prostě nejsme Rakousko s takovými obnovitelnými zdroji energie a stolika vodními elektrárnami a nikdy nebudeme. Prostě to naše přírodní podmínky neumožňují. Proto je pro nás tak důležité doplnit ten balíček výroby elektřiny z jaderných elektráren a nezbyde nám nejenom, že rozšíříme Dukovany, ale musíme rozšířit Temelín. To je bohužel realita si, že se to toho jako budoucího. Dá, jo. Já nevím, jenom ten Pražský okruh už se, myslím, kutá asi 30 let a to zdaleka není jedna elektrárna. Jo. Dovedete si představit, že by tady byl politik, který by vám řekl, ne, to nevíde, to skončilo, neuděláme nic. No, to už sem příště nemá smysl ho zvát. Tak na nás opravdu je, abychom urychlili přípravy i těch dopravních staveb, i těch jaderných elektráren. A uvidíte, jestli se nám bude dařit nebo ne, to bude možné sledovat. A k elektromobilům. Jednak je potřeba říct, že i ta naše národní Škodovka, byť je v německých rukách, tak samozřejmě sleduje moderní vývoj i ve světě. Celá řada automobilek se dneska už sama i bez těch restrikcí a regulací předhání v tom, kdo to vymyslí lépe, kdo se staví lépe vozidlo, které bude prostě schopno co nejdále dojet na baterii, a investují se peníze i do hledání nových zdrojů pohonu, jak ten elektromotor, který je prostě efektivnější než spalovací motor. To je fyzika. A já myslím, že zdravý rozum velí se neuzavírat před novými věcmi, vyzkoušet je. Já jsem teď taky vyzkoušel nedávno, teda v mém případě to je hybrid. A musím říct, že ten elektromotor se vlastně chová v mnoha ohledech příznivě a přál bych to se, určitě. Já jsem to myslel spíš z té politické úrovně, jako, že minulá vláda říkala, že my se na zákaz spalovacích motorů neohlížíme a budeme vyrábět dál, což mi přišlo takový, jako vyrábět to může, kdo to bude ale kupovat. Ne, to já jsem neřekl, já jsem jenom řekl, že nemá smysl ztrácet energii debatou nad tím, že tady je nějaká jako restrikce, já si ji nepřeju a nepřeju si ani regulaci, ale s ohledem na to, že ty automobilky dávno investují peníze do vývoje technologií, tak má smysl tímhle směrem napřít naši pozornost. Investovat do vývoje. A jedený elektrárny, proto věříte, že se to dodělá, že se to podaří dostavět. A taky věřím tomu, že za těch 10 let tady budeme mít opravdu, a možná to ani teď nejsme schopni předjímat, další možnosti efektivního pohonu vozidel. A tím, jak jich bude víc, a v to pevně doufám, tak budou i dostupnější pro spotřebitele. A to je ten důležitý moment. A proto já nemám rád regulace a restrikce, protože uměle zvyšují cenu těch vozidel pro spotřebitele. A myslím si, že je prostě v tom rozsahu nepotřebujeme, že tak, jak ty automobilky už dneska odpovídají v mnoha státech na přirozenou poptávku té společnosti, takže prostě investují a že to bude brzy, opravdu si to myslím, že to bude brzy širší nabídka možností, jak za dostupné peníze. Pane Nachere, teď máte slovo. Já jenom mám takovou poznámku, já bych se nechtěl pustit těch jaderných elektrán. Já se tady teď nechci pouštět do debaty, jestli jo nebo ne. Jo. Já bych chtěl jenom, jestli je to proveditelný. Vy jste pražský politik. Já si pamatuju, že moje rodiče se v roce 1971 stěhovali na sídliště Novodvorská. Jo. A táta mi, tatínek tedy říkal, jsem se narodil v roce 1969, tatínek mi tedy říkal, že ten byt, který si pořídili, bude mít jednou velkou cenu, že tam povede metro. Tatínek už není mezi námi a metro už se začalo stavět. Teď. Bude prej do 10 let hotový, což je zhruba 60 let od té doby, kdy se o tom začalo mluvit. Tak jenom v rámci těchto zkušeností vlastních a s Pražským okruhem a D1, mám o tom Temelínu trochu pochybnosti, nezlobte se. Takhle, to jde napříč. Jestli můžu, to jde napříč. Já bych nejdřív k tomu, protože jak jste říkal, že to lidi to zajímá, jo, k tomu Green Dealu. Já mám pocit, že kdo pozorně poslouchal Jirku Pospíšila, tak přesně ví, že to je, jakoby se chtělo po Babišovi kulatý čtverec, protože v momentě, kdyby ten Green Deal, neschválil, tak by řekli, Česká republika je zase jediná, která jde mimo. Ptal, to je jedno. Ne, já vám to hned řeknu. Když tu politickou deklaraci schválil, tak zase vyčítá, že se schválil a tak dál. My se shodneme na tom, že ten energetický mix, já doufám, že se shodneme na tom, že ten energetický mix má být uspůsoben těm specifikům té, které země. To znamená, my tady nemůžeme, my nejsme u moře, my nejsme tam, kde svítí sluníčko celoročně.
aby ta fotovoltaika to utáhla. Nemáme tady větrno, to znamená, my se musíme opřít i o ty jaderné elektrárny zcela nepochybně. Tam si myslím, že jsme za jedno. To, že u nás ty věci trvají dlouho, to si myslím, že jde politicky napříč. Co trápí ty lidi a co mi píšou hodně, je, že my jsme v této chvíli energeticky soběstační, dokonce tu elektřinu vyvážíme, ale pak ji někde v Lipsku kupujeme za německé ceny. A já jsem teďka byl na workshopu, kde odborníci, kteří se tím zabývají celý život, jakoby ta základní jakoby myšlenka, my když tady přece vyrobíme, tak bychom to měli mít levnějc, než tam, kde to dovážíme. A ono to tak není. A to samé je i s tím plynem. A tam zase jsou to geopolitické věci, že my se vymezujeme vůči Rusku. Takže my se vlastně 4 minuty přetahujeme. My si chceme zavírat, to je jenom hrozně nebezpečný zavírat si dveře. Jaderná energetiku budeme zpochybňovat, plyn nebudeme dovážet, všechno uhlí si zavřeme a do toho máte tu elektromobilitu. Já jsem tady jediný, kdo 3 roky jezdí s tím elektromobilem. Rád kolegy svezu, nevím, možná Jirka se mnou už někdy jel, aby si to vyzkoušel. Za mě v této podobě, tak jak je to teď, tak je to za mě. V této chvíli, říkám, s touto technologií, je to za mě jakoby slepá cesta. Neumím si představit, že by půlka Pražanů se v noci připojila do rychlonabíječky, tak máte blackout a odkud to budete tahat? Odkud to budete tahat, když už dneska třeba v Německu nebo ve Spojených státech, kde máte elektromobilitu mezi 1-3%, tak máte vymezený hodiny, kdy si to můžete nabíjet. Ne, to vůbec není žádná sranda. Tohle ty debaty, víte, já jsem tady zažil už. To jste se ptal na elektromobilitu. Ne, a já jsem že to je blbost. Poslancu, co má. Že to je... A je to hrozně drahý, já to mám proto na leasing, protože když si to koupíte, tak to se vám fakt jako nevyplatí, to byste musel toho najezdit jakoby spoustu, o uhlíkové stopě nemluvit. A koupil jste si to kvůli parkování v Praze? Já jsem řekl na leasing, já jsem to nekoupil, ale je to ano, jako, máte nějaký výhody, zaplat vám, že ta Praha to zvýhodňuje. Ne, jakože je takový divný, že říkáte, že to stojí za prd, sám jste si to koupil. Ne za prd, že za prd by to stalo, bys to koupil, proto jsem to dal operativní leasing. Ještě mi to k tomu Green Dealu. Ale velmi krátce, opravdu premiéra, že podepsal Green Deal. Já kritizuju, podepsal Bruselu Green Deal a tady, místo by to vysvětloval, tak se do ní naváží. To je dvojí tvář Andreje Babiše. Bruselu pro evropský a tady se na tom bude bohužel pozici. To je špatný přístup podle mě. Pane ministře, máte poslední slovo, budeme muset končit. Rozsuďte. Já myslím, že bychom měli končit optimisticky, protože já pevně doufám, že tak, jak se podařilo překonat ty poslední měsíce, nebyl už nouzový stav. Všichni tvrdili, že má být nouzový stav. Podařilo se to zvládnout bez něj. Nebude povinné očkování, které by znamenalo další prohlubování příkopu ve společnosti. Jsou to pozitivní změny, že se opravdu dostaneme do dobrého jarního období a že tady bude možné si užít na druhou stranu i ty hezké dopravní stavby, jezdit v čistých vlacích. To bych si přál. Přál bych si, aby si tohle... Já už taky dost pamatuju a spousty ministrů tohle to říkali, ale nikomu se to nepovedlo, tak já doufám, že vám se to povede. Já vždycky rád končím ve znamení schody, tak jsem se dávají na pandemický zákon třeba, ale uvidíme. Musíte přijít příště, dneska už to nezvládneme. Děkuju vám za to, že jste přišli všichni. Díky pěkně. Díky za pozvání. Díky za pozvání. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost.